Must cap. So? Again. Vezmeme to pravo, oni nepojedou levo. Já jenom jedem rovnou. No jasně, tě střelím a bude to. Si to zkrátíme, ne? A Bukasovi ho zkrátíme. Ty jsi žalost, ty vole. Tam nic nemá. Tam má čar. A já prosím tě. Čárka. Tyčka, čárka, tyčka, tyčka, čárka, čárka, tyčka, čárka. Hvězdička, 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 nech to obě dva žaludí. Ta závorka uzavřela. Spojovník, dobře, tak jsme to mohli vyhrát další, co jo. Ach jo. Sakra hoši. Vaše inteligence je trošku mimo. To je ale hvězdička, hvězdička. Sakra. Se šulin, vetřele se šulin, vetřele se šulin, vetřele se šulin. Vy jste pak žaludí, to není možné, ty vole. Jako že si mě střeli, jo. Víš do prdele už. A z modré už, kurva. Já ho z nic třeba po druhý. No a modrý nebudu, ale mě, že mě zabil. Já, ta sedm, tam 703 mě dvakrát cinkla a ta Liberta taky. Jsou přímo před náma na Nuku. Na Nuku, oni jsou u toho šutru. Že bych hodil nálet. Pozor, na vás nepadne nálet na vás všechny. Já to stejně zakrtkuju. Podíma, jo. A už to padá. Nepadá. Rovných 9 stopek. To je na noži, ty jsi měl teďka takové štěstí, že si couval až po 3 sekundách. Ten Renegade má buglý pásy. A kde mu zůstali na kepu? Ne, on je má zkroucený úplně jinak, než by měl mít. To taky tak často vidím. Huj! Já je vidím normálně. Nemám sklopení. Deprese. Hledám depresi, kterou nemám. Taky by mohl někdo říct, že Renegy střílí full goldy. Já to nevím, mě ještě nestřelil. I když já střelím taky full goldy, takže to je jedno. Aha, kde tenhle tank se bral sklopení, to by mě zajímalo. Ještě, že ten Renegade má tu velkou kupolku, že se dá kamkoliv střílet. Nekoukej na mě. Máčkni banáne dvakrát dvojku. Mám jenom trojku. Ty jsi žalud, ty. Nemám dvojku. Já na tomhle střím golny. Nepotřebuji. Sakra, jak ale neviděl jsem na testu ten prémii, jak zatím. Dau, moje kupolka! Au. Hele, vysávač kreditek. Ne, sakra, zase si zahazuju stůl. Yeah. Ale hoši, s těma progetama byste asi nemohli obětovat ze toho Aroškubado. Tady je ještě to progeto a to jede semka. Mhm. A co kdybyste se s těma progetama stáhli na cap a... No, tak už nic. A rozstřílili to progeto, co je u vás. Já se tady prostě budu představovat s Libertou. Dej to za... Je tady sere. Pixel shot, ne. Na noči couvej. Na noči musíš
trošku uhnout, abys tam mohl najet. Jau, zase ta kupulka. Kurňa, to je křivý tečko. Kra, oni kupolku nemají, to mě tak sere, že ten Defender nemá kupolku. Má, ale pidimalistickou. Právě, ale já jsem tu pidimalistickou občas tady trefil. Ježišmarja, já už jsem myslel, že jste to vyhráli. Ne, ještě ne. Ne, my si to užíváme. No jo, na Noxy musí vychutnávat ty boty. Kurňa, tak je s tím spagetou ty bota. Pěkně, kupolka. Kurňa, ale už nech mě bejt, umři. Ondro, chce se to trefit. Aaaa, ono si to dělalo, ono zase chce. Vestřele zhoří za půl. Jsi dobrý, tramuj to. Umři už. Kurňa, křivej tak, tečka to. Jo, dobrá bitva. A mě s tím trefím pixel shot, ale teďka netrefím nic. Padesát tisíc, jej.